Ahoj, já bych teď chtěl přivítat u mý recenze na mojí M4 od značky Kima. Tuhle zbraň jsem koupil na Airsoft Morava, koupil jsem ji za nějakých 2400 pade i se zásobníkem, nabíječkou a baterkou. Je tělo před pažbí, pažba vlastně komplet tělo a celá vlastně zbraň je udělaná z ABS plastu. Pružinu mám 120 a zatím jsem se to nic nevylepšoval. Na téhleté straně mám předělanou pomocí gumiček svítilnu, jelikož tam, kde hraju, jsou i bunkry, takže je tam tma a hodí se to občas. Mířidla mám sklopná, seřiditelná, hop-up mám tady a vlastně, no, jakoby koupil jsem si ji, viděl jsem, že od toho nebudu nic moc čekat, díky tomu, že je vlastně levná a je z plastu a mi vlastně ani ne po 2 hrách, co jsem ji měl, se mi utrhlo oko na popru, takže to mě celkem naštvalo, ale to je tak zatím tak jediná chyba, co jsem na té zbraně našel, jo. Takže až si ji, kdybyste si ji chtěli koupit, tak si ji rovnou pořiďte k tomu i kovový oka na popruhy. Na Airsoft Moravě je pod kategorii M4, ale jmenuje se CM516, mám dojem, teď si nejsem jistý z hlavy. No a vlastně teďkon používám do ní jeden točák od Kimy a měl jsem vlastně tlačák, koupil jsem si k tomu i tlačák od D-Boyse, jenomže ani ne měl jsem ho zase tak 2 měsíce a vlastně už mi najednou z ničeho nic mi prostě přestala a ta zbraň z toho zásobníku hrát kuličky. Občas mi ta zbraň vynechá, ale byl jsem s tím v servise a tam mi řekli, že vlastně stačí na tom vyměnit jakýkoliv komponent zevnitř, jako třeba nová kolečka nebo nový motorek a pak by to mělo jakoby fungovat úplně normálně. Tohle je tak asi tak všechno, co jsem na tuto recenzi chtěl říct. Děkuji vám za slednutí tohoto videa, jestli se vám video líbilo, dejte like, pokud byste nás chtěli odebírat, dejte odběr, případně do komentářů napište, co by se na naší tvorbě mohli zlepšit. A tak, takže čau.